Tak. Já mám malovanou vestu. Počkej, že to tak Ty svítí světlo. Au, ty župová piča. Ajo. Takže ty župový čurák, vole. Protože župový čurák, vole. Půjde kozy žuru. Já si tady, To je mu piča. Já jenom. Fuj. No ser, to je moje. Nebývala Já mám malovanou vestu. A jo, no, tak se říká každé, potkala Mě mě. blbě. Mě nemáš nic. Zájem tušku. Pičo, vole, zpětí, protože nemůžeš na medle, vole. No pičo, nikdy mě ty piče nekupovali ty panáky skurvený. No, teď to surdili po 5 letech, borec, jako. Že jsem, no, málo. Jo. Já mám malovanou vestu.